Ahoj, taky si myslíš, že Facebook je moc modrý, YouTube červený a Twitch plný reklam? No tak si tady správně, protože já si to myslím taky. No a založíme si vlastní společnost, uděláme všechno líp. Já jsem hru zkoušel, takže v tuhle chvíli přijdeme o veškerý postup. Musím říct, že tahle hra nabízí tolik obsahu, tolik věcí a je to tak strašně jednoduchý, že to dohrajeme ještě v tomhle videu. Bohužel teda chtěl jsem hrát za muže, ale mám pocit, že mám na výběr ženu a ženu? Jako, nevím, jestli to vlevo má být muž, to vpravo žena, nevím, ale jako docela bych ocenil trošku, kdyby se to dalo nějak změnit, ale to je jedno. Takže jméno, tam je to jasný, a jméno společnosti bude nějak komplikovat. Dáme si Freak Scorp. Já myslím, že to bude v pohodě. No a kde bychom mohli začít? No, že bychom začali v Evropě. Je tu něco takového, určitě tu něco bude. Tady je střední Evropa. Já no si myslím, že se do toho můžeme pustit. No, tak to teda jsme začali krásně. Jasně, let, ten frajer studoval, má všude známý, takže nás bude zase cérovat, jasně. To, že tady někteří zaměstnanci už to nedávají, že už tu leží na zemi, počítače bouchaj. já se na to můžu jít, co? Normálně já jdu domů, založím si svůj biznis a udělám to líp. A vy mi s tím pomůžete. Tak a jsme doma. To bylo velice jednoduchý. James Snip. Musím říct, že Spunku už jsem neviděl hodně, ale hodně dlouho. Nebudeme si tady ten příběh teď konc poslouchat, zbavíme se Snipa, protože nic to nepotřebujeme. Zkusím vypnout tutoriál, jestli to půjde. No a podíváme se, co nám hra nabízí. Na začátku nemáme moc možností, vzhledem k tomu, že je to takový tutoriálek na začátku, tak si musíme udělat nejdřív nějakou úvodní stránku. Jasně, tady asi něco vysvětlovat. Vyrobíme si ji nebo vyvineme si ji za 600 dolarů. Nevím teda, proč mě bude stát 600 dolarů mojí práce 18 dní, ale budíš prostě asi nějaký licenci musíme koupit. Jdeme, deme do toho. Určitě budeme potřebovat estetiku, že? určitě potřebujeme, aby byla hezká ta stránka, aby byla barevná, aby se to všem líbilo hned na první dobrou. No a co dál bychom potřebovali na té stránce? Asi bychom pravděpodobně chtěli, ať se jednoduše ovládá, že když tam bude někdo něco hledat, tak ať to jde jednoduše. Trošku bych zainvestoval takhle do té technologie. Já myslím, že takhle by to mohlo jít. Zkusíme to vyvinout, uvidíme, jak to dopadne koukám, že si jdeme číst knížku. Je to zajímavé, že jako pohybuju se po baráku, kolikrát si tady jdu nakrmit rybičku nebo zalivám tady kaktus. Občas tady proběhne kamarádka ze skříně, no ale já celou dobu makám na počítači, celou dobu vyvíjím. Jsem asi kouzelní. Ovládám počítač hlavou. Nebo on se ovládá sám. Dělá to ten počítač za mě, proto dostal 600 dolarů. Jsem si za 600 dolarů pustu najal někoho, kdo to za mě dělá? Nejseš to ty? Neděláš to ty? A nevím. Každopádně máme hotovo. Tak, jak můžeme vidět, máme celkový skóre 8,7, což docela jde. Pravděpodobně jsme měli trošku ubrat z technologie, trošku vybra, ubrat z té estetiky a přidat do toho, do té usability, aby se to trošku líp používal. Každopádně, pokud budeme mít 1000 uživatelů, tak vyděláme 10,6 dolarů, což je krásné. Ale kde se ženeme 1000 uživatelů? Tolik nemám ani followerů. No, to se nedá nic dělat. Každopádně, naše stránka venku. No a my musíme jít rychle pokračovat. Uděláme si tady registraci. Máme stránku, potřebujeme, abyste se tam mohli registrovat. OK. Jdeme vyvíjet. Registrace, no, asi by měla být hezká, určitě musí být jednoduchá. No a technologii taky tam nějakou dáme. Já myslím, že bych mohl ještě ubrat trošku tady a přidat, ať je to opravdu jednoduchý. Takhle si myslím, že by to mohlo klapnout. Tak jdeme vyvíjet. Další 600 dolarů pryč. Hele, to bych bez ponky nevěděl. To by mě vůbec nápadlo, že první v našem biznise budeme potřebovat vydělávat peníze, asi zázrak, asi novinka. Zrychlíme si trošku čas, ať tu nečekáme zase příliš dlouho. Makáme, makáme, klávesnice se nám vaří. Je hezký, že když zrychlíte čas, tak animace jsou tu furt stejně pomalý. Ono by to stejně na to nemělo vliv, že jo, takže proč ne? No a registrace by měla být každou chvilku hotová. Ještě ji testujeme, super, pustili jsme to ven. Opět trošku do té usability se měl dát víc, ale income furt je větší než údržba, takže super, vydělá nám to nějaký peníze. Přišel nějaký Andrew. Tak Andrew nám dal ještě nějaký nabídky, prdíme na něj. Tak co, budeme dělat další feature, ne? 8,7, 8,8, není to úplně nejlepší, ale to nevadí. Přijáme si možnost dát tam nějaký text, abyste si mohli uh, nějaký svůj produkt nebo nějaký své služby si tam zveřejnit. No a začneme vytvářet nějakou sociální síť, ne? No tak jdeme do toho. Zase, budeme určitě potřebovat, ať je to jednoduchý, budeme chtít, aby to bylo trošku hezký, technologii si myslím, že ne až tolik, hlavně ať je to jednoduchý. Tak dáme to do vývoje, zrychlíme si zase trošku čas. Projdeme se po místnosti, koukneme z okna, nám to vypadá, že fičí vítr. Rybička nám plave, je to super. A máme čtyři uživatele, koukám. Vyděláváme už jeden dolar, je to perfektní. Už jsme za vodou, už můžeme žít sami. No, tentokrát jsem měl trošku jít zainvestovat do té estetiky, ale já myslím, že na první pokus super. Teďko si začal svůj nový biznis. Dobře, budeme, budeš muset platit 200 dolarů měsíčně. Perfektní, perfektní. Tak, James se vynecháme. Získali jsme možnost dělat kontrakty. Kontrakt ty jsou e, možnost k rychlému získání peněz. Jasně. To nám je asi jasný. Uděláme kontrakt, získáme prachy, prdíme a kontrakty děláme na naší stránce. My chceme svoje vlastní stránky. Takže tady, rychle. Tentokrát jdeme dělat profilovou stránku. Ta určitě musí být hezká, musí být jednoduchá, trošku do technologie. Myslím, že technologii můžeme ubrat, hlavně ať je to jednoduchý, ne... Ale je to hezký. Šup. Tak, ještě jsme se mohli podívat, tady jsou nějaký, řekněme, upgradey nebo nějaký treaty, prostě, který si můžeme dát. no, mně by se líbilo, kdyby jsme byli schopní research development cost, to chci, zlevnit o 20%, to je super. Future development cost, minus 5, to je pěkný. Když mně by se asi líbilo tady z levnici trénování o 10%, takže hodíme si tady to a můžeme, nemůžeme, potřebujeme ještě jeden bodík, takže si počkáme, až získáme ten jeden bod. Tak získali jsme 500 dolarů za to, že jsme použili body do našich těch traitů. super. No a uživatelé jsou pryč, máme opět jenom jednoho. Právě jsme dodělali nebo doděláváme možnost teda vytvořit si profilovou stránku. Takže nejenom, že můžete přijít podívat se na moji titulní stránku, zaregistrovat se a můžete si udělat ještě profil. No super. Opět příjem vyšší než udržba. Berem. Super. Necháme si to. A hele, čtyři uživatelé jsou zase zpátky. To jsou fluktuanti. Člověk něco udělá, oni přijdou. Člověk udělá něco jiného, oni zase odejdou. Tak, tuhle ztuchy. mohli bychom si udělat. To ne, asi. Dáme možnost přidat si kamaráda. To chceš. Prostě, když seš na nějaký sociální síti, tak chceš mít možnost přidat si kamaráda. Ty chceme zase, aby to bylo trošku hezký, chceme určitě, aby to bylo jednoduchý. Technologii si myslím, že nepotřebujeme až tolik, ale nějak je to jednoduchý a hezký. Super, jdeme to vyvinout. Získali jsme opět nějaký body na naše trady, takže si tu dáme možnost tréninku zlevněnou, super. Koukejte, jak se maká. Projdete se po koberci, kouknete do skříně, vyleze za váma kočka, no a celou dobu makáte implementace, koukáte na rybičku a implementuje se to. No není to super, není to super, takovou umělou inteligenci mít v práci. No tak se kolega tam bude nudit. No tak tohle se nám tolik nepovedlo. Tohle se nám tolik nepovedlo. Čím to asi je? No jo. Dozvídáme se, že jsme unavení. Protože mimo toho, že budeme muset řešit nějaké naše skilly... ale máme 260 uživatelů. super, dostali jsme nějaký odměny. Každopádně mimo toho, že budeme muset řešit nějaké skilly, které máme, tak budeme taky muset řešit motivaci naší motivaci. Takže pošleme se na dovolenou. Hmm, já si myslím, že bych si zašel na ryby. Máme první 269 uživatelů, vyděláváme minus 181 dolarů, to je krásné. to je krásný, furt jsme v mínusu. A dostáváme jeden reward za druhým, samý vodněný, sice nevím za co, kdo mi to platí, ale fajn, beru. Ještě bychom si mohli zajít se ostříhat, Nevím teda, proč stříhání trvá 7 dní, nebo jestli to je nějaká exkurze tam, ale co se dá dělat. Tak, máme tu kontrakty. Tak, vrátili jsme se od holiče, super, tak jdeme makadál na našich stránkách. Vzhledem k tomu, že tohle co se nám příliš nepovedlo, tak my to můžeme udělat, můžeme tomu udělat revizi a pokusit se to udělat líp. Tak to zkusíme. Tak, my víme, že tohle to bylo super, tohle to potřeba tolik, ale potřebovali jsme trošku víc technologie a trošku víc do té usability. Ještě trošku, tak super. Tak zkusíme to znova. Já sice teprve přicházím domů, ale práce už běží, přípravy, super. 271 uživatelů pomalu nám přibývají. Tak, jak followři na YouTube, je to super. Takhle se dělá biznis za chvilku dobijeme Facebook, zrušíme Facebook, vypneme YouTube a všechno bude naše platforma, všechno bude naše. Nebo ne? Nebo jo? No to uvidíme až za chvíli. Tak, teď se nám to povedlo o něco líp. Sice opět máme v té estetice zbytečně moc, a to nevadí. Super, 8,9. To je perfektní, získali jsme 500 penízků, nebo 500 dolarů dalších, super. Co bychom si mohli dát? Komentáře? Komentáře si myslím, že zní úplně super. Dáme si tam komentáře. Jakmile je tam profil, registrace, možnost komentovat. Úžasný. Komentáře by asi měly být trošku hezký, určitě by měly být jednoduchý, trošku do technologie, no možná víc do té krásy a určitě do té jednoduchosti. Já myslím, že nějak takhle bychom to mohli zkusit vyvinout komentáře za tisíc dolarů, no to je drahá feature, to je drahá. Máme 271 uživatelů, měsíční balance minus 177 peněz, super, co víc si můžeme přát? Co víc byste chtěli? Vydělávat? Proto to přece neděláme, aby jsme vydělávali, nás to přece baví? Tak, komentáře jsou hotový, jak to dopadlo. No nic moc. Jak je vidět, tak v tuhle chvíli údržba tohohle na tisíc uživatelů těch komentářů je dražší, než vůbec sám to umí vydělat. To je sice super, jenomže co s tím, že jo? my už nejsme schopni udělat to líp. No. Tuhle chvíli my se budeme potřebovat věnovat tréninku. Trénink bude alfa a omega teďko celého našeho snažení. Tak, do čeho bychom mohli první zainvestovat? Vzhledem k tomu, že tam je hodně různých obrázků a já nevím čeho všeho, tak já myslím, že když bychom si dali estetiku, tak to vůbec se bude špatný. Vyrazíme na trénink. Přiskočilo nám 5861 uživatelů, vyděláváme 284 dolarů měsíčně, to je super. To je super, už jsme zisková společnost, co víc si můžeme přát. Byli jsme teda na tréninku estetiky, no a náš skill se zvednul o dva body. To je super. Získali jsme další 2000, vrátili jsme se domů, tak rovnou vyrazíme na další trénink. Um, myslím si, že technologii bychom si mohli ještě trošku vylepšit. Tak, naše technologie se zvedla na pětku, super. Ještě jsme potřebovali nějaký peníze, aby jsme si mohli zvednout usability, protože bych chtěl mít ty skilly vejš, aby jsme mohli dělat lepší věci. Ale jak můžete vidět, odešli nám nějaký uživatelé. Odešli proto, že se tu objevila nějaká konkurence. Nějaký frajer si myslí, že to umí líp než my. Ale neumí. Neumí. Já to vím, že ne. Tak mohli bychom si tady udělat competitive analýzu, to potřebujeme k čemu vůbec. To teďko ani nevidím a asi mě to. Ale jo, hra to po nás C, tak si to uděláme. Pravděpodobnost úspěchu je 82%, bude to trvat 26 až 53 dní, hmm, stojí to 400, jdem do toho. Máme další dva body, já myslím, že když bychom si featurey všechny zlevnili o 5%, tak to určitě bude špatný. Do toho jdem. Nějaký velký zpěvák má rád naší stránku nebo ten náš produkt. Zatímco mraky lidí ho milují, za jeho muziku jiný ho nesnášej. My to buď můžeme zveřejnit, že ho tu máme, nebo že to má rád, no, nebo nemusíme dělat nic. Já myslím, že nebudeme dělat nic. Hra nám říká, že to je pravděpodobně nejlepší, co jsme mohli udělat. Udržet to v tichosti. Skupina hackerů jmenovaná Obvious hackla naše servery. Hmm, byli jsme hacknutí. Jak můžete vidět, další uživatelé jsou pryč. Tak v tuhle jsme si dodělali tu analýzu a jak můžeme vidět, máme tady nějaký market share. Vidíme, jak se držíme na trhu, pěkně jsme se propadli, my jsme modrý, freak Scorp, 16% trhu pouze je náš. To musíme změnit. Ale než to budeme moc změnit, tak si zajdeme ještě na nějaký ten trénink a potrénujeme se ještě trošku v té usability. Kde to je? Usability tady. Protože naše dovednosti teď by na nic velkého stejně nestačily. Vrátili jsme se zpátky, na ský jsou 5, 4, 4, 2, super. Marketing moc neumíme, ale ten nepotřebujeme zatím. Protože kdo by dělal marketing? Vzhledem k tomu, že nemáme peníze, tak budeme muset jít dělat nějaký kontrakt. Podíváme se, co tu máme. Já myslím, že bychom mohli tady ten 19 denní kontrakt za 3700 si zkusit udělat. Staty to chce čtyřkový, to bychom měli mít. Máme dokonce jeden pětkový, takže to by nemělo být problém. Takže myslím si, že estetiku to moc nepotřebuje, bude to chtít hlavně usability, technologii. Mohli bychom i tu estetiku si dát, aby to mělo aspoň hodnotu takhle jedna. Recommended employee, no nevím, jestli, jestli se na to dá úplně spolíhat, a myslím, že moc ani ne. Určitě budeme chtít, aby to bylo jednoduché na používání, aby to mělo dobrou technologii jdeme to vyvinout, uvidíme. Nepotřebujeme, aby to bylo úplně perfektní, stačí nám to průměrný, aby jsme vydělali jaký peníze, tohle se nás netýká. Tohle není naše stránka, tohle je prostě jenom taková vedlejší bokovka, za kterou nám někdo zaplatí. Potřebujeme rychle peníze, aby jsme měli co jíst, aby jsme měli kam chodit. Nějaký onlineový bloger nul nějaký ošklivý věci, o naší aplikaci. Co s tím budeme dělat? Budeme odpovídat? Ne, prdíme na to. Ať si říkají, kdo chce, co chce. Mně je to fouk, Vy stejně víte, že ta naše aplikace bude úplně nejlepší. A nepotřebuju tady si někde honit ego. Usability máme zbytečně velkou. Technologii tam jsme mohli dát víc, estetiku, aky trochu víc, ale Minimální skóre po nás je 3, my máme 8, super, splnili jsme kontrakt, peníze máme na účtě, můžeme vrčet dál. Tak se podíváme na další feature. Jak můžete vidět, zjistili jsme, že tady máme nějaký book v přidávání textu, tak budeme muset udělat za 285 peněz nějakou revizi. Tak bohužel teda úplně tady nevím, jak jsme to měli rozdělen ty vody. Protože když bych se držel toho, co mi tu píše, tak předtím jsem měl 1,2 a ty budu mít jenom jedna výstup. Že by to bylo tím, že jsme unavený. Tak si schválně zajdeme ještě na dovolenou a podíváme se, jestli pak ten výstup bude lepší. Tak, skočíme na dovolenou, mohli bychom si zajít do dinoparku. Bude to sice za tisícovku, ale to se nedá nic dělat. Vrátili jsme se z dinoparku naše motivace je na maximum, tak se vámi jdeme podívat na tenhle projekt, to mě zajímá. Vybereme opět sebe a jak můžete vidět, tak stále dostaneme pouze jeden na jeden bod. Nevím úplně, jak tohle to teda počítá ta hra, nebo jak tohle to úplně funguje. Každopádně my jdeme přidávat texty, takže určitě budeme chtít teda trošku tady do té estetiky a tu technologii bychom možná mohli ubrat, protože co potřebujeme? Potřebujeme tam přidat text, tam technologii asi nepotřebujeme. Já myslím, že to zkusíme tento krákle. Dáme to vyvinout. Tím, že je to oprava, tak je to levnější. Bylo to myslím 200 dolarů, jestli si dobře pamatuju. A uvidíme, jak dopadne. Už jste se naučili programovat od skříně? Já už to umím. Super, technologie na 10, usability na 10, estetika, perfektní, líp to udělat nemohlo. Jak můžete vidět, tentokrát na 1000 uživatelů vyděláme 24 dolarů, zatímco údržba je jenom 8 dolarů. Super, takhle by se nám podařilo všechno, jak je to perfektní. Přibyli nám rychle uživatelé a skoro jsme začali vydělávat. Jaký kontroverzní politik byl viděn, jak používá náš produkt. Může to být velmi dobrý, anebo velmi špatný. Nebudeme dělat nic, prdíme na to, necháme to být, ať si dělají politici, co chtějí, to je jejich boj. My se do tohle plést nepotřebujeme. Co bychom si mohli vyvinout další? Uživatelé budou schopní napsat nějaký text, který ostatní uživatelé můžou přečíst. A myslím, že tady post-content vypadá perfektně. Možnost psát o sobě různé příběhy, aby. Ostatní to mohli číst, co se mi děje, co se mi honí hlavou. Já myslím, že to je super. Určitě budeme chtít, aby to bylo hezký, určitě budeme chtít, aby to bylo jednoduchý. Něco málo do té technologie. Já myslím, že víc to nepotřebujeme, ať je to hlavně hezký. No a jdeme na to. Dáme to vyvinout. A je, je, hekři. Zase nás jakli, zase jsme přišli o 400 lidí. Uživatelé jsou pryč, peníze taky, krachujeme, konec, zavíráme, jdeme do. Ne, to nás přece nevohrozí. Nějaká banda hackerů, tak jej tři, no a co, tak ať tu jsou, komu to vadí. Tak máme hotovo, jak můžeme vidět do estetiky jsem teda dal příliš mnoho, do technologie, do usability jsem dal naopak málo, ale vydělá nám to víc než to stojí, takže já myslím, že super. Gratulujeme, byli jste přizváni do Líp. Nejlepší startupová soutěž v městě. Připojí se teď a získej šanci vyhrát 10 000 dolarů. Slávu? Hmm, super. Líp, to znamená ta soutěž, je zaměřená na střední startupy a hodno, hodnocení je založen na tom, jak moc se nám ten startup, nebo jak moc ten startup poroste. Připoj se teď a my budeme monitorovat růst tvého startupu po dva roky. Na konci vybereme jednoho vítěze. Super! Takže, aby jsme mohli vyhrát dalších 10 000 dolarů, musíme být nejlepší. Získali jsme 7 000 uživatelů, peníze jsou v plusu, super, jdeme vyvíjet rychle dál. Potřebujeme vyvinout další věci. Koukám, že tady máme nějaký bug přidávání přítele. Jdeme to přepracovat rychle, jdeme to předělat. Tak, já myslím, že tady bychom mohli trošku ubrat, přidat trošku do té technologie. Možná i do toho zhledu bychom trošku mohli takhle přidat. Uvidíme, zkusíme. Přepracujeme přidání kamaráda. Máme tady dalšího frajera, který pomlouvá naší společnost někde anonymně na internetu. No a co? K tomu já se budu vyjadřovat. Na to já nemám čas. Já tady přepracovávám, přidej si kamaráda. Tato feature je pro nás důležitá, musí fungovat pěkně a to, že nás někdo pomlouvá, no tak ať nás pomlouvá. Špatná reklama, ký reklama. Ještě že tak, feature jsme udělali úplně perfektně. 10 bodů z 10 vyděláváme peníze, super super. A je, je, hekři. Zjistili jsme, že hekři jsou teda studenti vysoké školy a můžeme se rozhodnout, co s nimi uděláme. Já myslím, že je nahlásíme. Získali jsme 20 000 za to, že jsme identifikovali hekry. získali jsme uživatele, super. Získali jsme možnost vylepšit si kancelář a mnoho dalšího. Já myslím, že se teda přesuneme do větší kanceláře. Vylepšíme si náš office. A jsme tu, získali jsme další tři tisíce, jsme v nový kanceláři, máme tu čtyři stoly pro naše čtyři kamarády. A já myslím, že to bude všechno pro toto video. Já vám děkuji za sledování tohoto videa a v příštím dílu budeme najímat zaměstnance. Pokud bys mi chtěl pomoct, s naším startupem, pokud chceš rozvíjet naši společnou společnost a dobít svět, zrušit Facebook, zrušit YouTube, překonat Twitch, tak napiš do komentářů a třeba zrovna ty tu budeš sedět se mnou a vyvíjet společnost, která bude mít miliardový obraty. Ale teď už ti děkuji za sledování, měj se hezky a u dalšího videa. Ahoj!